je velice důležité učit naše děti nejen cestě k tomu, jak být úspěšný, ať už ve sportu nebo v životě, ale také naučit pokoře, umět pomoci slabšímu nebo jen udělat něco pro pocit z dobrého činu. Z těchto důvodů se trenéři, rodiče, chlapci a děvčata z ročníku 2009 a 10 rozhodli uspořádat charitativní turnaj Plamínci hrají pro Tibet. Výtěžek turnaje poputuje dětem do Malého Tibetu, kde se organizace Brontosauři v Himalájí snaží o vybudování venkovního kluziště pro děti z tamní školy. V Malém Tibetu je velmi tuhá zima, teplota klesá až na minus 30 stupňů Celsia a celá oblast je na 5 měsíců uzavřena okolnímu světu. Pro zkrácení dlouhých dnů by organizace dětem ráda zajistila pravidelnou výuku hokeje a v postupných, koordinovaných fázích také první hokejový stadion. By to nemělo smysl. A proto nás přijďte podpořit i společně to zažehneme. Co tu 31. března? A tady budeš u toho!